Srážku osobního vlaku s rychlíkem u Zlivy na Českobudějovicku záchranáři při ní ošetřili 47 lidí, z toho 4 těžce zraněné. Nikdo z nich ale není v ohrožení života. Škodu zatím vyšetřovatelé odhadují na 150 milionů korun. Podle Správy železnic strojvedoucí rychlíku zřejmě na návěsti Stůj pokračoval v jízdě. Poškozené soupravy už jsou odklizené. Provoz je v místě obnovený, ale jenom po jedné koleji. Mě ten náraz vlastně vymrštil do sedadla proti, kam jsem dosedla jenom. A pak byl ještě druhý náraz. Ve vlacích cestovali lidi do práce a děti do škol. Kvůli velkému množství zraněných vyhlásili záchranáři traumaplán. Jihočeské nemocnice zastavili plánované operace a chystali se na nápor. 2 vlaky proti sobě na jedné koleji. Ve 6:45 ráno se srazily čelně, ale ne v plné rychlosti. Jen pár stovek metrů od železniční stanice ve Zlivy. Přijeli jsme jako první hasiči, tady vstoupili do vlaku a začali poskytovat první pomoc. Záchranáři dorazili v zápětí. 13 sanitek a vrtulník. Třídili zraněné a ošetřili 47 lidí. Rozvezli je do většiny jihočeských nemocnic. Ve Strakonickém museli plánované operace odsunout, aby mohli najednou přijmout až 20 zraněných. Ty akutní vyšetření už mají všechny za sebou, teď jsou teda na monitorech, všichni jsou teda lehce v šoku. Nakonec tu hospitalizovali 2 muže a 1 ženu. Je třeba intenzivně sledovat ty pacienty kvůli možnosti pozdějších komplikací, především typu krvácení. Nejvážnější případy zranění hlavy nebo podezření na poranění vnitřních orgánů přijímala hlavně krajská nemocnice. Ostatní cestující odvezli hasiči do krizového centra v Českých Budějovicích. Jsem strašně ráda teda, že nebyl smrťák žádný. To byla hrozná rána a přišla v zápětí druhá. Pak trochu zmatek. Do Plzně jel z jihu Čech i nevědomý Jiří. Kvůli práci cestuje vlakem často a jako jednomu z mála se při srážce nic nestalo. Já jsem vlastně cítil brzdu a takovou jako prudkou, prostě jinou brzdu, než když brzdí vlak, když zastaví. Jo. Všichni v tom vlaku nějakým způsobem spadli a zranili se, ale Jirka díky svým věmům prostě na tu situaci byl připravený. Na místě jsou zástupci drážní inspekce a také kriminalisté. Pravděpodobnou příčinou této nehody bylo lidské selhání. Přibližně 3/4 hodiny před vznikem mimořádné události došlo k omezení druhé koleje. To znamená, to byl ten důvod, proč byla navěštěna návěs Stůj rychlíku, který měl teda počkat na vjezd osobního vlaku do stanice. Srážku vlaku proto řeší také jihočeská policie. Budou zahájeny úkony trestního řízení pro podezření ze spáchání trestného činu obecné ohrožení z nedbalosti. Pokud tou příčinou opravdu bylo to přehlédnutí, tak by ETCS takové srážce skutečně zabránilo. V úseku Zliv Dívčice zatím nový zabezpečovací systém není. Stát ho tam plánuje nejdřív za 5 let. Romana Lemanová a Martin Štěpánek, Česká televize. A jak se vyvíjí stav těch nejvážněji zraněných, zjišťovala Blanka Poulová. Kolik lidí tedy ještě zůstává v Českobudějovické nemocnici? Touto branou, která je za námi, dnes záchranáři vozili těžce zraněné pacienty. Českobudějovická nemocnice byla jasná volba i proto, že je zhruba 20 minut vzdálená od místa nehody. Tady ještě na jednotce intenzivní péče a taky na anesteziologicko-resuscitačním oddělení zůstávají dál 4 pacienti, jsou už mimo ohrožení života. Další pacienty cestující, kteří byli ve vlaku ošetřili také ve Strakonické nemocnici. Tam zůstávají se středně těžkým zraněním 2 muži a 1 mladá žena. Většina dalších cestujících byla po ošetření propuštěna do domácího ošetřování. No a v nejbližší době, možná už zítra, je budou kontaktovat vyšetřovatelé, protože cestující, kteří dnes byli v nemocnicích na ošetření, musí také podat svědeckou výpověď. Dodám pár čísel. Ročně se na tuzemské železnici stane přes 1000 mimořádných událostí. Letos od ledna do října jich bylo 908. O 18 víc než loni. 185 lidí přišlo o život, 136 dalších se zranilo. Statistika zahrnuje přes 150 případů, kdy souprava projela na červenou.
V číslech se promítají taky nehody s auty na železničních přejezdech anebo chodci přejetí na kolejích. Samotných srážek vlaků, při kterých někdo přišel o život, se za posledních 5 let stalo 6. Třeba loni v červnu v Pardubicích střet osobní a nákladní soupravy nepřežily 4 ženy. Neštěstí zavinil strojvedoucí RegioJetu, který nerespektoval návěst zakazující jízdu. 3 oběti si vyžádala havárie rychlíků a osobního vlaku u Milavče na Domažlicku. Jeden ze strojvůdců projel na červenou. Zdravotníci tehdy ošetřili na 70 zraněných. A 2 lidi zemřeli taky rok předtím při čelní srážce osobních souprav na jednokolejné trati u Perninku na Karlovarsku. I tam chyboval strojvedoucí. Z 10 000 kilometrů českých železnic pokrývá moderní zabezpečení ETCS jenom zlomek. Jak už zaznělo, zatím chybí i uzlivy, tedy na trati mezi Českými Budějovicemi a Plzní. Úsek nemá ani dálkově řízení provozu z dispečinku. Trasu vlaku tak nastavují jenom výpravčí, včetně výhybek a návěstidel. Vlak opouští nádraží. Na návěstidle svítí zelená. Tu strojvůdce vidí i na přístroji na palubní desce, na takzvaném návěstním opakovači. Teď, jak jsme projeli to návěstidlo vězdový, takže i další návěstidlo, na něm bude také zelené světlo, takže můžu vlastně odjíždět pak z té stanice dál, že mám pro sebe postavenou tu vlakovou cestu. Tu na dálkově řízených tratích staví dispečeři Správy železnic. Každý má na starost předem dané tratě a stanice. Přestavují výhybky, třeba osobní vlaky zastavují ve stanicích, některé rychlíky projíždějí. Tady třeba vidíme na té zelené čáře, že má vlastně postaveno vlak na volno, který by tam jel. Sám může volně projet. Na jakoukoliv mimořádnou událost umí zareagovat, třeba aktivací tlačítka generální stop. To v místě, kde se vlaky srazily, udělat nešlo. Provoz tam dálkově řízený není. Tam na tom místě v té zlevě, tak tam je to závislé na místním vlastně výpravčím. Znamená, tam oni řídí tu dopravu přímo mezistaničně takzvaně. I toto bude předmětem vyšetřování. Vlak, který výjížděl do stanice, tak dle našeho dodržel rychlost, kterou měl dodržet, a v podstatě následně tedy došlo k nezastavení na návěst stůj. Červená kontrolka mu tedy měla svítit i na návěstním opakovači. Zda tomu tak bylo nebo ne, se šetří. Strojvedoucí toho rychlíku je zkušený strojvedoucí, jezdí více let, už na té trati jezdí tam pravidelně a neměl zatím žádný jakýkoliv problém. Zásadní roli mohl podle Martina Kavky sehrát evropský zabezpečovací systém. Ten ale na trati zatím není. Tady na tom návěstidle je stůj, takzvaně musí ten vlak před tím návěstidlem zastavit. Znamená, ten systém ETCS hlídá rychlost toho vlaku a on ví, kdyby asi ten vlak měl začít brzdit, tak aby bezpečně zastavil před tím návěstidlem. A ve chvíli, kdy ten strojvůdce nezačne tu rychlost upravovat podle té křivky rychlostní, tak ten systém ETCS nejdřív upozorní a potom sám ten vlak zastavuje. Ve výhradním provozu je ETCS na 620 kilometrech. Na tyto tratě jiné vlaky nemohou. Na dalších 500 kilometrech je provoz kombinovaný. Redakce a Richard Samko, Česká televize.